Zdravím všechny kuboše, kubošačky a kubošata. Já jsem Kuboš a vítám vás u již několikátého dílu mého let's play z Minecraftu. A jako první věc v tomto díle si oenchantíme krumpáč. Opět mám 26 levelů a doufám, že tam konečně spadne Fortune. Tak jdeme na to, ano, opět se s tím nebudu mazat. A máme Fortune 2. No, nechám si to na kopání uhlí, ale teda za 26 levelů to rozhodně žádný zázrak není. No a co bude náplní dnešního dílu? Tak, náplní dnešního dílu bude stavba, opět se bude stavět. Můžete si říkat, že to je blbost, to co jdu stavět, asi to i je blbost, tak ale já ji chci mít a to je taková cesta, kde budu mít palírnu. Ano, palírnu, protože budu potřebovat vypalovat hodně koblů a z toho důvodu si teda postavím tu palírnu. Tak, já si předělám tady stáček takhle na tohle a stáček na tohle a jde se designovat. No. Tak, jdeme teda hrát konečně. Ano. A já to udělám opět klasika. Aj! Tak to jsem, já držím shift a spadnu. No tak to rozhodně není pěkné, jako to je nějaká chyba nová v Minecraftu, ono jsem já vůbec, ještě víc možností. Tak, snad ta možnost je to, že se to chyba Minecraftu, ne to, že je to chyba mě. No, a já se teda vyšplhám nahoru a jdeme stavět. Jestli se mi to teda vůbec povede. Já jsem na takovýhle absurdní věci hodně talentovaný. Jak jste si už asi všimli. No ano, tady, výborně. Tak, pokus číslo 2. Držím shift. Tak, bude se něco dít? Jo. Aby to nebylo moc daleko, tak si to uděláme jenom takhle, je to taková jakoby nástavbička a hodíme si to, děláme si to takhle. Tak. Prostě klasika, jo, podlaha bude zase z toho černého a stěny budou z tmavého, s tím, že opět tam bude trošku skla. Taky nechci, aby ta místnost byla maličká, takže nebude to úplný prcek, ale nebude to nějaký velký. Rozhodně to je stavba na jeden díl, krátký, jo, nečekejte, že by to bylo nějaký větší. No, nevím, jestli to bude stačit, tak ale na palírnu snad, jo. Já jsem si akorát zapomněl dojít pro sklo, kterým si to nadizajnuju potom nějak pěkně. Tak ale vemu do ruky hlínu a postavíme si tu jenom takový základní koberec. Ten velký, co máme dole. Opět jsem si připravil nějakou vlnu, takže opět máme z čeho kobercovat. Viděli jste možná v tom předminulém díle, že nám vlna už skoro došla, tak ale nakonec jsme se s tím vyrovnali. Takže to nedopadlo špatně. Bylo špatně, co to kecám. Prostě nebyl nedostatek. Modrá vlna. Modrá vlna. Červená vlna. Plank. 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 Tak. A tady bude zase modrá. Červená. Modrá. Červená. Tady bude ještě plank teda. Modrá.
červená, modrá. Červená, jo, já vím, že umím jako barvy říkat hezky, určitě mě za to pochvalte, to je jako, to jsem se učil strašně dlouho, říkat barvy. No, já si to tady ještě teď teda musím to prodloužit o jednu, protože si to budu dávat takhle, že jo. Tady na tom, tady to bude roh a tam na tom prvním budou jakoby ty pece všechny. Pro ty, co nechápou, tak to pochopí, myslím, opravdu záhy. Jenom bych chtěl, myslím, kolik by to bylo. Tak, 2, 3, 4, 5. Tak, ještě o jednu. Si to tady takhle protáhnu. 6. Tak, ano, to. Tak, a mělo by to vypadat takhle, fakt jako nevím, jak se dá speciálně designovat, takže to nebude žádný zázrak. Jak vypadá pec ze zádu? Jako koubl s čárou do. Ty, já nevím, proč jsem to chtěl mít 6 vysoký, teda 6 to, protože mi to stejně bude na nic. Jo, tady to si tam dávám, protože nemůžu pokládat na pec, ale musím takhle, takže snad chápete. No, já asi nakonec ani to sklo potřebovat nebudu. Přece jenom ho mám úplně všude, chtělo by to nějakou změnu. I když mi se to fakt dost líbí, tak ale mě ne vždycky dobrá, že jo. Tak. Určitě by mě zajímalo, pište do komentářů, jestli nějaký ten design si stavíte u sebe ve světinu, jestli vám to připadá blbý. Mně se to líbí, jo. Myslím, že to nikdo, žádný let's player nemá, takže... No. Já nemám krumpáč. No, kromě toho enchantlýho na Fortune 2 nemám, no, tak teda jako... I když velmi nerad ho musím načít pro takovouhle blbost. Tady taky nesmí být a já jako si fakt ten krump nechci plejtvat. Přece jenom je to zase Fortune 2, jo. Není to žádná sláva, tak ale mohlo to být zase daleko horší, že jo. Tak já si to asi ještě budu muset o jednu zvýšit. Víte, těch pecí s tím už se nějak musím vypořádat, že s tím dělám něco jiného. Dokázal bych ještě o 2, že jo. 2, 4, 6, jo, tak ještě o 2 zvýšíme. Super. Přece jenom, že když už chceme výpalovnu, tak to není nic malýho, že? Mám to tu hlavně kvůli tomu, že fakt budu pálit ten kobl a budu se takový větší projekt. Vždycky vám ukážu, co mám a prostě, protože tady to je jenom taková chajda na začátek, jo, není to nic, čem bych chtěl pobejvat další dobu, než mě budem bezprostředně nutný. Sice to hezký, ale přece jenom chtělo by to nějaký mohutný sídlo, že jo. Tak, už poslední řada. Tak budu vůbec ze zhora došáhnout do té nejvyšší řady. Jo. To je super. To jsem doufal, že jako budu došáhnout, ale docela by mě zmrzelo, kdybych nedošáhl. Tak skopneme si tady ty 2. Ne, to jsem nechtěl zase, ty vidíte to. Jsem idiot. Omlouvám se za prostá slova, ale občas se prostě neudržím a musím říct to, co si myslím. Tak, teď bude těžký, protože ze začátku bych chtěl mít ve všech, samozřejmě, tak uhlí. Což by mohlo být celkem složitě dosažitelný. Jo, můžete si říkat, proč tady
ta střecha vypadá takhle divně. Je to kvůli tomu, protože se mi tady spawnovaly potvory a nemohl jsem jít spát. Dost často, tak jsem si řekl, že prostě to ne. A musel jsem s tím něco dělat. Tak zase klasika, pressure platey. A dřevo, ty dveře. Tak. Když meč bych měl mít v ruce furt, tak ale snad mě nic nezad. Mě bude asi pěkně štvát, když tady na to budu šlapat častěji. No tak to je jedno. Sem bych si určitě měl hodit krafťák na každou stranu. Takže 2. Tak já vím, že jich mám strašně moc ve oběhu, že jich mám určitě u sebe 50, tak, ale teda. Tady tu si předělám tuhle pec. A teď jak vyřešit střechu? To jsem si říkal strašně dlouho, protože to tady máte napojený na ty schody, že? Takže já bych musel udělat prostě takovouhle věc. Taky není dobrý nápad tohle. Ten crafting tady byl na hodně věcí. No a řekl jsem si teda, že to udělám následovně ty stěny. Takhle. Takhle. Ne, to asi ne. Když jo? Asi jo? Se kouknu jenom ze spoda, pak až budu mít tu vejšku. Ale snad to je tak, jak jsem chtěl. Tak. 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 Se kouknu. Jo, vypadá to tak, jak jsem si představoval, což je super. Možná bych do toho takhle jednou začal zakomponoval nějakou kámo tu věc. No a tady by to vypadalo stejně, jo. Fakt to je maličký, ale chci to mít nadizajnovaný nějak pěkně. Uznejte, jestli se mi můj pokus o pěkný nadizajnování povedl, nebo ne, to je jako na vás, samozřejmě. Doufám, že aspoň trochu, jo. Tak určitě rady pište do komentářů, jak se vám to líbí. A jako myslím fakt, že ten design mám docela dobrý, jo, ale tak ty další věci to už je pak slabší, no. Tak, modrá vlna. Si to možná mohl dát vedle sebe. Bych to měl jednodušší. Tak. A máme to. Vypadá to divně, ale líbí se mi to. Takže určitě fakt napište do komentů, jak se to líbí vám, ale mně to připadá celkem pěkný. Ty a já pěkně jsem si to samozřejmě zastavil, ten crafťák. Tak tady asi jediná vada na kráse bude to, že prostě tady bude takhle díra kvůli tomu crafting table. Ale i to bych mohl vyřešit tím, že si sem dám modrou vlnu a ono by to mělo vypadat. Jo, mělo by to vypadat dobře. Tak. Z druhé strany to stejný. Začínal jsem takhle. Ne, no. Tak to nevadí. Zase to dělám blbě. Tak. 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 Já nevím, co u toho mám říkat, jo. To designování bývá většinou docela nuda, i když to je pak pěkný. Tak za to mě musíte omluvit, no, já u takovýhle věcí, já se na tom se soustředit a fakt blbě se u toho kecá docela. Jo, takže tak, já si to samozřejmě pak ještě udělám střechu, tu udělám asi offscreen,
Možná si říkáte, že kvůli takovéhle blbosti prostě vyplejtvám strašně moc surovin, tak ale já chci mít každou věc udělanou tak, abych se k tomu pak už nemusel vracet. Jo, protože zcela jistě jste si všimli, že vlastně už na začátku, když jsem měl minimum surovin, tak jsem si postavil tu obří chajdu, co tam teď mám. Protože prostě vím, že tady si nějaký první malý baráček na první noc. To je zbytečný, že jo? Když si pak můžete postavit něco, když se prostě o 2 díly nebo 3 později můžete postavit něco velkého. Proč ne, že jo? Tak. Výborně, no a střechu si udělám v dalším díle. Já vám teda děkuji za shlédnutí, doufám, že se vám tohle video líbilo a já se s váma loučím, děkuji za všechnu podporu, co mi dáváte. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, případně odbírejte a já se s váma už definitivně loučím a ahoj!